Tak a jsme ve hře. Dva lovci. Čau kámo, jak se máš? Koukni se. Halo, tady jsem. Ježiš, ty vypadáš, ty vole, kdyby týden nespal. Waiting for other players. Oh, get ready. Go. Tak, kde máme clue? Tamhle, pojď. Pojď. Co mám za druhou zbraň? Jo, mačetu. Aha. Dobrý, no. Minulý, poslední tři, hele, mačetu, tak jdem udělat nějaký ty XP. Bone XP. Minulý asi tři hry se docela zadařily, to jsme vždycky utekli i s odměnou. Takže to bylo perfektní, byly tam i nějaký 4 killy vždycky. Ojej, další XP budou. Azdar. Jo, a tamhle... Klů. Už je to blízko. Tam je další. Bohužel zrovna na druhé straně. Tohle asi není nejméně nápadný místo, kudy jít. Kde je sakra ta klu? Tak pojď. Ping. Ježiš, tamhle hučí lady. No jo. Mrtvá. No, psiska je... Hele, tamhle už je. Oh shit. Tak, první klub. Je tam. What the fuck? OK, tak to takhle asi vypadá disconnect nebo rage quit. Tak jsem na to zase sám. Tak to už není zrovna tak příjemný, no. Ježiši, ne, tohle sám nedám. Ten je ostrej. Hej, kámo! Stávej! Ups! Dobrý, no. Takže dobrá hra zase solo. Tyjo, koukám, ono je fakt na druhé straně. To fakt musím, tyjo, zase na druhou stranu. No, tak to je perfektní, jako no. Tak já jdu zase na druhou stranu. Tam než dojdu, jak to nikdo vyžere. Každopádně sám to nemám jako moc šanci, no, ale nebudu to vzdávat, zkusím to. Třeba by se mi mohl povíct nějaký i halus kill. Tak jo, tak já jdu pro další clue. Chtěl bych aspoň docílit toho, sebrat tři clue, odhalit bačera a pak třeba ještě si dát pár expů na zombících. Protože sám jako ho nezabiju, to za a i kdyby haluzně, jo, tak určitě neuteču. Akorát já si myslím, že už jak se k němu přiblížím, tak tam někdo bude a odbouchne mě, no. A zombíci. Hele, kašlu na vás teďka. Já si jdu pro to druhý vodítko. Jo, tady si extraction point, co? Jo, tady je extraction point. Tak to je dobrý, no. To je docela dobrý. Ale zas... Kdybych jenom šel do extraction pointu, tak jste viděli za celou hru kill pár zombíků. Takže... Tak teď o sobě dám krásně vědět. Jo, a tam ledu. Vemu si Winfielda. Máme zombík s ohněm, o něj bych se taky asi mohl postit, když ne. Jeho nemusím řešit. Oj, tyjo, to je taky na místě, tyjo, kde si o to říkám dost. Tak, second clue.
kde je Tiered 1? A tamhle. Ale víš co, já tě zabiju. XP dobrý. Ping. Tak to by bylo. Není fakt nějaký blíž, tyjo, není. Tak jo, jsem selek. Jsem... Oh shit. Tenhle ten ne, ten je ostrej hodně. Tyjo, tady je těch vran. Nebo co to je? Ten týpek, ale... Ojej, XP! Ojej! Ty zombíci vůbec nejsou žádný ten, ježiš, tam je další. Další chce bejt. Za, no jestli se tomu teda dá říct zabit. Ojej! Easy. Teda tohle třetí vodítko je docela daleko, no. Jsem zvědavý, kde to bude. Poslední hru to bylo tady, tuším. A už se to, už se blížím. Ještě jsem neslyšel, ale asi výstřel, tyjo, žádnej, tak pojď. Tak. Musím doplnit staminu, nesmím sprintovat, aby se mi doplnila stamina. No tak pojď stamina. Takže když sprintujete, tak se vlastně nedoplňuje. Tak dobrý. Oj, ale jo, XPčka. I když já stejně stýdle, když vlastně neutečete ze hry, tak dostanete jenom poloviční XPčka za všechno, co jste udělali. A já si myslím, že já určitě neuteču. To bych nesměl jít k tomu Butcherovi a já tam chci jít. O, třetí kůl, tak kde pak je? Ty jo, pěkně daleko. Na sever, jo, takže tam. Dobrá, no. To je docela no, úplně nahoře vpravo je. Docela štreka. Nebudu vám lhát. Jo, to jsem... Jo, to jsem byl já, to jsem celý, že mě někdo sleduje. Zombíci. Ale jo. Aspoň nějaký ty XP z toho budou. Easy peasy, ježiš, tady jsou další dva. Těch zombíků taky mohl mít. Kašlu na ně. Jako chtěl bych někoho, že ono to fakt solo nemá ani cenu, jako to, i když někoho přepadnete. Oh shit. Ojej, to je tam je druhá, jo. Já ji nevidím na hlavu. Ah shit. What? Ah, finally. Tak teď jsem všem asi ukázal, kde jsem. Tak přelez to. Hej kámo! To nejde přelíst, aha. Aha. Dobrý den. Naschle. Ach, tohle už šlo. Ježíš, tam je... Další. Ježíš, tam je zase tam ta. No jo. Oj. Mrška. Ježíš, tady jich je. Tady jich je, pane bože. Potřeba nějaký ammo box, ale hele, co to je? Uj, a nebo tohle, no, to stačí. What, to jsem vyplašil já? Tyjo, to jsem nevyplašil já, ale si myslím. To si myslím, že já nevyplašil. A jo, to prostředí je fakt krásný, ty, ale já fakt neslyšel ještě výstřel. Jsem vůbec ve hře. Nehraju tady nějakou offline verzi.
Ale víte, jak dopad můj poslední pokus 2v1 ninja, ty, ale je to pěkně blízko extraction pointu. Ninja, vole, try ukradnutí trofeje. Zrovna nedopad dvakrát líp a tohle asi nebude o nic lepší, no. Jo, to je zomba. Já, to je divný, že jsem fakt neslyšel ještě ani výstřel. Jo, když jdete skrčeně, tak ty vrány nebo... Hele, už se fajtěj, ale asi. No, tak jsem byl moc blízko už. Ty jo, tam to hlídá tenhle ten, no tak toho už vůbec neskolím. Toho považuji za takovou rare mobku. Tak to vůbec touhletou zbraní ne, to bych potřeboval dvouhlavňovou brokovnici, která je teda úplně awesome. A tady v tomhle místě už jednou byl, ale pavouk. Ty jsi mě asi viděl, co? Ty krávo. Ty krávo, na to jde sem. Kill Butcher, abych si to mohl aspoň takhle objevit. To dá taky XP a poměrně dost, si myslím. Ale to fakt nemá cenu ani začínat sám. Ty vole, já jsem se lag. To fakticky sám ani jako nemá cenu začínat, jo. To je, i kdybych tam tryhardil, tak tam prostě někdo přijde a sejme mě. Už tam je další tenhle ten. To co mi zbývá, já si fakt můžu utíct. Jenom normální zombík. A nebo tady na někoho počkat jako no. Že bych tady zkusil chvilku na někoho, oh, ono dejít sem. Holy shit kok. Jo, aha, ale ne úplně nahoru. Uj! Ale je to taky dobrý flek tohleto. To nikdo nejde. Uuu, ten tam dělá pěkný zvuky. Tamhle jsou vrány nahoře, tyjo, na tom baráku. O! Někdo vyplašil vrány tam tím směrem mi to přišlo. Že by už sem někdo šel. Aspoň nějaká přestřelka, neboli spíš bych to nazval suicide mission. Než přestřelkou. Každopádně grafika téhle hry jako je to krásný, no je to fakticky pěkný. Zajímavé. Někdo tady vyplašil, jako já bych tady mohl chvilku počkat. Chviličku. Nechápu, jak ve dvou nemůžou najít dřív klu jak já, tyjo. Softly creeping, left its seeds while I was sleeping. Ty krávo. Ty vole, dobře von.
Já jsem se neměl ukazovat, škoda.